Nedávej turn do té doby, než neřeknu, jo. Takže já mám ok. Na turn, vole. Já, vole, nevím, co tu mám za jednotky, takže jako... To je docela blbý, když jako je to tvoje... To blbý, když jako je to tvoje armáda, nevíš, co máš za jednotky. Chvíli, počkej. Nemůže ani si vybírat věci, ty jo. Prostě Honzíku, chvíli, počkej. Jsem čekal dost, má 60 vteřin. Tak jej, vole. Je bad boy. Call France. Dobře, víte. Dobře. Vole, 134 charge bonus. Devastating flanker. Ty casual, jo. Co? Ještě to chtěl devastating flanker, Honza nebyl lák. Že? Ještě to chtěl devastating flanker, prostě abys třeba jako fakt to hitnul. No, já mám devastating flanker právě na Reichsguardu, na všech. Jo, tak to je super. Jsem rád prostě. Tak to je jakoby unmissable, no. Prostě nic. Třeba 200 melee a tak, vole. No. That's an order. Zaujímáš zajímavou prostě formaci, kroky. Ale? Je, vole, vojede. Přesně tak. Tam je opravdu sharp, jakože... Fakt jo, Radu, aha. Tak to jsem potřeboval fakt tvůj jakože expert opinion, abych to zjistil. Však expert analyz. Tak to Radu. A 24 ammunition. Můžu pingovat. Nemůžu. Kreslit. Telestration. Onwards, Reaper! Sigma guides us. We serve friends! Reaper, go! Champion of the Countess! Aha. Co jako devastating flanker nebudu? Vole, tak to je dobré. Dobrý, vole, já to proti tomu hrát nebudu, vole. Ale počkej, tak ještě jsem to nechargil, já jsem chtěl jenom jako zkusit, ale to je jako dobré. Já to jebu, vole. Vydrž, hlavně nedávej FF, aspoň se vyfajtíme, víte, prosím. A to bylo dobré. Já to nebudu hrát proti tomu fakt. Devastating flanker prostě, víš co. Dva týpci dostal. Žívela. Ready to serve. Moving now. Yes, sir. Quickly. No lingering. Yes, sir. Quickly. Reaper's hungry. Okay. Reichsguard Knights. Okay. Yes, my lord.
Kolik to má unit mass? 1000. Já jsem prostě říkal, že vole, autoresolve kecá. No to je jako real assessment, to je jako pravda. To je fakt píči. Já to jebu, vole. To je fakt kokotina. Ukáž, Karl Franz dává Belakora, je to dobré. Zajímavé. Just another killer. Violence is always the answer. Reichsguard Knights. Ano, prostě violence is always the answer. For the Pravdu jako Theodor Wagner. Pravdivý. To je fakt pík autismu, tyhle armády, vole. GG, no. That's an order. To je, vole, fakt kokotina. Jeden balans je provizovaný. Champion of the Countess. Quick march! Now! Sigma guide us! Reichsguard Knights! Ready! Reichsguard! Sigma guides us! Taking position! No, mě to nebaví, vole, to je kokotina. To battle! Nevím, vole, já už to hrát nebudu, vole. No tak. Close victory. No tak. To je, vole. To bylo opravdu close. Dohrám prostě. Accounts of